Tady je druhý díl. No, tak já jdu pomoct hlídat. Hoši, kde jste tak dlouho? Jo, my už jdeme. Jo. Ty vapr jsou furt tak šťastný. No to je jedno, až jsem chutnal to jídlo. Tak já jdu. Ale hoši, dělejte, pohněte se. Jo, už jdeme. Já si jdu odpočinout. Bublinko. Co chceš, mami? Koukej, jak jsem hezky nastrojená na tu svatbu. Já vím, moc nádherná a je to moje bestie. Dobrý den. Aha, jsem ráda, že jsi našla kamarádku. Tak já jdu spát, jo? Můžete být spolu v pokojičku. Jo. Tak pojď. Mám nový hračky. Jaký? Lupusu. Oh my god. My už jdeme, pane. Woo! Já už jdu. Já už jdu. Bože. Kde je moje sestra? No, je v pokojičku s mojí dcerou. Může je navštívit, ráda bych se s nima viděla. Jsi nějaká unavená, co si nic nedělala a co třeba jít pro ten telefon a počítač. No jo, už jdu. Kudy se jde ven? Buď ti pomůžem. Ne, vy dva už ne, nechci vás ani vidět. No dobře. Sorry, šéfe. To bolelo. Já vás vyvedu, paní. Zlato, ty ne. Zlato, vy ho podvádíte. S vaším. Ne, nemůžeš mu to říct. Je ti to jasný, že jinak tady končíš. Jo. Vyvedete mě, ale potřebuji si jít pro věci. Dobře, pojď tam. Dejte jí moc, aby mohla jít. Aby se vrátila zpátky. Jasně. Děkuji. Jak byly sami. Tak pojď. Ty nebudeš s ní chodit. Já mám nějaký kouzla už, protože je nepotřebuji, protože jsem kouzlena, ty s ní chodit nebudeš. Zradil si všechny. Ze svého týmu jen ať víš. Ale i svoje srdce si zradil. Já s ním nechci být. Co jsem měl dělat, jinak by mě zabila. Měl se skončit za mřížemi místo něho. On za nic nemůže. To já jsem ho tam dostala. Cože? To někomu neříkej. Jinak tě prokleju. Nevěřím ti, že máš schopnost. Jak jsi to udělala? Ty mě škrtíš ani na mě nešáš. Já ti říkala, že jsem kouzla. Můžeš přestát. Děkuju. Tak pojď. Už ten dům je zatracený tak daleko. Musím si jít pro nějaký ty věci, aby mě královna neservala. Tak jdu. Mám to natočit. Někdo mi uvěří. Doufám, že mi královna za to nezabije. Za tím tajemným lesem jsou hodně velká kouzla. Dávej si na mě bacha. Cože, jak o mě může vědět? Kde masakra ten počítač? Nechci nikoho zbudit. Kde je sakra? Bez tak nahoře.
Nemůžu spodit. Je to ten počítač, rychle strávím. Po cestě našla i ten mobil. Královna jsem zpátky s tím telefonem a i s tím počítačem. No správně. Učinila se správně, že z nás nezradila a nezůstala se tam. Královno, pro vás by... Nikdy bych to neudělala. Chcete tady nastavit kamery? Co to vůbec je? Podívejte se na to. Jak to mám zapnout? To video, co to je kamera? Prostě na to klikněte. Hustý. Jo, to bychom potřebovali. Ale aby vám to rozlišilo, jestli to je zvíře, pes, anebo kočka, anebo člověk. Chcete takový rozlišení tady? Bude se nám to hodit. Jsem ráda, že to máme. To tvoje dcera, sestra nic neumí. Jenom se hraje s mojí dcerou, ale jsem ráda, že má moje dcera nějaké kamarádky. No tak to kup. Nemůžu to koupit. Musí to vyrobit vaši sluhové. Já nemám sluhy. Tak ti páním. No, tak ti to vyrobí. Dej jim svůj telefon a počítač, ať se kouknou, jak se to vyrábí. Ano. Já už jdu spát. Už je pozdě večer. Zasneš mi světlo. Jasně. Naschle. Naschle. Pánové. Co seš ty? Ahoj. Zlato. Přestaň mi říkat zlato. Promiň. Co potřebuješ? Potřebuje něco do prčic. Potřebuje něco mé zlatíčko. Ne, ale možná bych ti potom mohla něco říct. Ale to nevadí, teď se tím nezaobírej. Musíte toto vyrobit. Tadyhle kamery. A je to na rozlišení zvířata člověku. Potom, co to vyrobili a dali všude. Jste šikovní. Naschle. Jdu do svého pokoje. Chtěl mi něco říct. Počkejte, půjdu s vámi. Nevíte, co mu chtěla říct? Nevíte to? Ne, asi ne. Asi? Ty to víš, že jo? Ne. Víš to, řekni nám to. Dělej. Nebo řekneme sami královně, že něco tajíš. Ona to ví. Je to něco společného s ní, že ano? Hnusnej. No, jo, je to něco společného s ní. Budeme mít spolu dítě. Cože? Cože? Děláš si srandu. Ne. Já jsem nechtěl, já ji nemám rád. Mám rád tady tu novou, co tady přišla, ale nevím, jestli se do ní nezamiloval tamten. Co je teďkom v tom, ale můžeš ji získat. Ale ta je naše. Jo, jako. Dobře, chill. Všichni jsme se do ní zamilovali. Klid. Kromě samotného krále. To je pravda. Tak pojďme. Jinak umí dobře vařit. Jo. Proč má taky hrozný pokoj? To nevadí. Přece velký, ale hrozný. Čekejte na mě. Proč vždyť chodíte s tím mečem? Musím bránit svoji ženu. A proč jste teda šel za mnou? Nejsem vaše žena. No, chtěla jste mi něco říct. Povídejte. Nemůžu to říct. Zabila by mě za to vaše žena. Dobře, já jí to neřeknu. Dobře, podvádí vás. S kým? S tím šedým psem. Myslíte
jakoby myslí, oni popisují tady toho. Myslíte tam toho? Jo, tam toho. Budou mít při dítě. No a teda s kým budu já? Musíte předstírat, že s ní chodíte. A mezi tím zatknout toho psa. Vím, jak to udělat. A ráda to taky udělám. Já nejsem moc zlá, ale když je někdo až moc krutý, tak to musím udělat. No dobrá. Tak dobrá. Jak to chcete udělat? Dohoda platí. To je dlouhý. Tak jo. Dohoda platí. Proč jsem to řekla? Já jsem úplně hrozný pečopák. Hrozný pečopák. Ale jsem ráda, že mám kouzla a nikdo mě nezastaví. Zasnu. Jo, a já nevím, proč mám takový prázdný pokoj a proč tu mám 2 postele. No, ale mám tady prostě kamínky a ty pečopáky mi mamka někam dala. Takže fakt nevím, kde jsou. Ale to nevadí. Kde můžu tady spát já? No, já nevím. Asi v téhle budu spát já. Je měkčí, dělá to tvrdší. No dobře. Nevadí mi to. To je ale hodně tvrdá. A hodně se ani na tom nedá sedět. No, proto jsem ti dala, ale to jsem ti snad nevadí, ne? Dobrou. Můj plán začíná, aby toho blbého dostali za bříže. Tak, pokreslit, aby to vypadalo jako krev. Lidi, já vím, že to nevypadá jako krev, ale dělejte, že to je jako krev. Tak jo, musím smyslet. Ještě ten meč od krve. Ještě trošku od krve, tak. A udělat takovou neviditelnou jistu, aby to štípalo a pálilo. A dělejme, že spí. Co se to? Stráže! Královna! Co to jako má znamenat? Co to jako No co? To hrozně pálí! To jsi mi to udělal, pořezal mě. Naše dcera. Půjdeš za mříže. Zlato nemůže jít za mříže. Proč ne? Proč pak ne? Co vědět pravdu, proč pak ne? Dělám si srandu. Teď víš, že ráda vtipkuji. No to teda nevím, ještě nikdy se nevtipukovala. Neboj se, nic nemá společného se mnou. No dobře, jen aby si mi nelhala. Miluji tě, zlato, já tebe taky. Mám tě rád, já tebe taky. Au, co to děláš? Teď jsem nic neudělal. Máš smůlu, kamaráde. Někdo tady ví věci až moc dobře. Co se stalo? Vidíte, oni jsou trošku barevně podobné. Ale to tady nepatří. Co se stalo, bože? Vidíte to? Vaše maminka vám to jistě spraví, když je kouzelná. Aha, jasně. Už je to dobrý.
No, co se vám to stalo? Kamarádko, jsi v pořádku? Já. Přestaň žvíkat tu žvíkačku. Už nejsi tak populární jako já. Co? A kdy měla jako ona svojí korunku, když byla moje nejlepší kamarádka mamko? Což už není, protože si jí nedala korunku. Takže už nemám žádný kamarádky zas kvůli tebe jenom. Co? Když jí dáš korunku, tak bude moc být moje kamarádka. Ale jinak ne. Tak pojďte se mnou. Co tak cibíš? Budeš moje ty kamarádka. Máš takovou hezkou čelenku. Nebudu namyšlená fiflena. Sorry, mě spadl telefon. Nebudu namyšlená fiflena. Tati, ty to chápeš. Mluvám se, letičko. Pro dnešek, jo. Jsem moc smutný a naštvaný a zklamaný. Musím se odpočinout. Co? Proč to jsem? No, tohle by byl konec. A je to teda 3. díl, takže ahoj, ahoj.